Hoši, některý sběratele z dámek, opravdu, že jo, tyhle. To mi připadá, že jsou někde zaražený ve 14 letech. To je úplně jedno, jestli od nás nebo od nich. Prostě to je fotbal. Prostě to k tomu patří. No. No, ale... To bys musel hrát s lepící páskou takhle. Stejně to bude. Hlavně, ať neprší. Začali brzo zdržovat. Hej,
Ach jo. Jít ven, vole. Jste to malým vápně. Yeah.
No, lasklo to až sem. Vím, že to už nezastaví, jak ten kluk jede, tak. No ale on to nezastaví, on už jel po zadku. To už je mokro a už. Zítra všema barvama hrát. Tak to je. Když stane a bude chodit tak dobrý. No, musíš chodit, nesmí to vytuhnout, jestli to jde. A co, chytrost, chytrost, podívej se ty špičky. Yeah.
Pojď na to chvíli. Hrát. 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 Hr
Dobrou, beru to, pohodě. No. Zatopte tam, ty vidě. Ne, Honzo, máš tam vlajíčky? Ne. Říkal, až dám prvního gola, budu vozit po tě vlajíčku. A... Bylo jich snad stovka. Ale že tam taky nemám. No, to už můžeme nechat udělat, až budeme se boháči. No, Čapák, to je poušťák. To má malý zobráceně boty, ty vole. Čau. Nevím, musí se starat, máme tam 4 doktory a 2 maséry. Čeho? No je tady, jak to zvednul, 20 cm, ale ne 100%. No ne, máš to tam, ne, takže... No ne, to ani tolik není takhle z úhlu vidět, jako já byl zrovna tady. A úplně 100%, hele, a kdyby nebyl, tak držím úhlu, ale...
Nespíchejte! Kájo, jednoduchost lajnou. Dobrý, ale tak stane se, ale lajnou to hoď. Na rozoběhnutýho a je to v pohodě. Jseš na kameře, pak to uvidíš. Humpolci. Se vždycky probudějí ze zimního spánku. Pojďte a víc nabídky, pojďte! Jo, pojďte! Pojďte!
Pojďte a přitlačte trochu v soubojích! Hej, uklidni se ty, chytrej! Hej, Kájo, Kájo, reaguj, pojď! Vidíš, jak z toho z Václaváku, pojď! Je to pryč, hraj! Dumáte o něčem, je to pryč, hrajou! To děláš? Pročit. Jedem, je to pryč, pojď, hraj, je to pryč, hraj. Pojďte, Davide, pojďte, trochu důrazu! Má, co je to pryč, vole, pojďte hrát, furt vyprávíte, co je 10 minut zpátky, pojďte, pozbuďte se, vole, no, tak, tak, vole, ti budu vyprávět potom já pohádky jiný, no, do prčic. Pojďte, pojďte, trochu šťávy do toho, pojďte. Davide, Davide, hrajem! Jo! Jo! To ještě dlouho, to ještě může být. Ale bylo to dobrý. Výborně, výborně, pozbudíme se a hrajem! A běhat, běhat, doši!
Jo, pojďte na plyn! Máte na jisto! Pojďte na jisto! Otočíme a hrajem, až pískne! Hrajem! Landy, uteč a kos. Teda neotepluje se. Ne, teď si vím, že se má normálně tělo hrát 1.2. ještě. Ještě bude, to bude sníh už. No. Oni nám dají náhubky ze spoda i ze zhora. No. Když to zavřou, tak... To, a když to zavřou, tak nic neudělaj, nechaj tabulku, stav a začne se až někdy jindy. A ti, te, už jsme bohužel na tom všichni stejně potom. Ah!
O to, tam nikdo není, doufám. Jako golman se rozčiluje a měl by trochu... Nebyl. 20 čísel, 15-20 tam byl kluk. Byl, v ten moment, hele, takhle to masklo a byl tam. Jako... No, a je to odsaď. A je to těžký. No určitě. O to. Hej, o to. Tam běž. Tady se koukej na hřiště, jestli je zelený.
vidíš to, co... Sama, to je jasný.